Ahoj a vítejte u videa, ve kterém si představíme box mod pod názvem GI2. Skrývá se v tomto pouzdře. Je to mod, který dokáže na svém výstupu dát až 100 W. No a to si myslím, tento údaj úplně stačí. Takže jdem se na to mrknout. Tak jdeme na to. GI2 je baleno v praktickém pouzdříčku s karabinkou na zavěšení. No a obsah balení jest vlastní box mod a user manuál, manuálek v angličtině. Tak, že se na něj podíváme. V první řadě trošku poměříme. Takže šířka téměř 53 mm, výška 99,2 mm a tloušťka 27,88 mm. Takže to jsou základní údaje co by měření. Ještě změříme hmotnost. - 158,3 gramů. Materiál hliník. S povrchovou úpravou, dodává se v barvě modré a stříbrné. Mod je osazen 1,77 palcovým TFT LCD barevným displejem. No a je osazen 4 tlačítky. Tlačítko žhavení, menu tlačítko a tlačítka minus a plus. No a je určen pro baterie 18652 kusy. Zde je schránka. Toto víčko je takto zasouvací. Velice volně jej lze ovládat, nicméně samovolně nemá šanci se pohnout. Takže 2 baterie 18650 a když už jsme v tomto pouzdře pro vložení baterií, tak si ještě podíváme na tuto schránku, kde je zasunutá microSD karta. Tato microSD karta slouží k přenosu úvodního obrázku nebo šetřícího screenu do displeje. V praxi to znamená, že na tuto SD kartu, která je zde vložena a která je součástí módu, tak jak jej koupíte, tak je na něm uložen obrázek, který lze přepsat, dát si tam obrázek svůj a tento obrázek je nejlepší, když tam vložíte s rozlišením 128x160 bodů a je nutné jeho název pojmenovat velkými písmeny ADT. No a pak se vám v módu
ukáže jako startovací nebo šetřící obrázek, který si sami zvolíte místo přednastaveného. Takže to by bylo k tomuto pouzdru, ať už se potom k tomu nemusíme vracet. Plus minus. Takže jedna baterie takto, druhá baterie opačně. Power standby. Tak, standby. Takže nyní jsme ve standby módu a nic nelze ovládat. Do módu jako takového se dostaneme delším podržením žhavícího tlačítka. No a zde se nám ukázaly základní údaje. Takže v první řadě tento mód je v tento daný moment ve stavu nastavování ve voltech, tedy napětí. Display obsahuje tyto údaje. Toto je údaj, že je vložena paměťová karta. Displej naběhne i bez paměťové karty s tím, že je pouze černá obrazovka. Nastavená voltáž od 1 voltu po desetinách do výstupního možného napětí 5,5 voltu. Takže tím jsme si už řekli, že nastavení je zde možné ve voltech od 1 do 5,5 voltu. Další údaj je výkon. Výkon při nastaveném napětí okamžitý. Další údaj je údaj o atomizéru. Nyní zde nemáme žádný údaj a i v případě stisknutí žhavícího tlačítka se mi zde objevuje údaj červeně AMP, což znamená, že není vložen nebo připojen žádný atomizér. Atomizér tedy připojíme, stiskneme žhavící tlačítko a již zde máme údaj 1,72 ohmu a výstupní proud 2,3 ampér. Označení VV mod, že pracujeme v systému nastavování napětí. Délka žhavení lze nastavit i od 3 sekund do 10 sekund. V dalším menu to si ukážeme. Nyní, když zmačknu žhavící tlačítko, tak se nám zde rozsvítí prosvětlený symbol Vapping, což znamená, že žhavíme. A zároveň nám odpočítává čas tato a pamatuje si poslední zažhavení. Ještě jednou 1 sekunda. Stav nabití baterie a 3 záložky menu, které si popíšeme později. Nyní se pustíme do přepnutí do módu nastavování výkonu, tedy wattů, což provedeme současným stiskem tlačítka menu a současným stiskem tlačítka minus. Tak. A takto jednoduše jsme v nastavování wattů. Je zde nastaveno teď 910 a teď ta šílenost. Je zde možno nastavit až výkon až 100 W. Nicméně se nám zažhavením
přepočtem nastavilo 17 W, což je asi, co dokážou baterky dát. Odpor 1,73 ohmu, 5,4 V na výstupu, 3,1 A v tomto daném nastavení a označení V2TV módu, tedy nastavování wattů. Dál už je všecko stejné a nyní můžeme přistoupit k vysvětlení těchto menu položek, do kterých se dostaneme dlouhým stiskem tlačítka menu. Se nám prosvětlí první položka, která znamená uzamčení přístroje. Uzamčení přístroje provedeme potvrzením žhavícího tlačítka a nyní v tento daný moment je přístroj uzamčen. Pokud chceme přejít až do úplného standby módu, podržíme dál žhavící tlačítko. Tak a nyní jsme power standby a už máme grip úplně vypnutý. Takže uvedeme ho do činnosti opět. Zde můj obrázek. Jsme opět ve voltech. Já si přepnu na waty a můžeme přistoupit k další položce menu. Opět stiskem tlačítka menu se dostaneme na první položku zámku, druhá položka, do ní se dostaneme tlačítkem plus. Tímto vlastně přecházíme jednotlivými položkami takto plus minus. Takže jdeme do druhé, potvrdíme žhavicím tlačítkem a jsme v nastavení jasu displeje. Můžeme takto stáhnout jas pro šetření baterie, anebo takto jet na hajč. Zde dál si můžeme nastavit samozřejmě krokování. Provádíme opět žhavicím tlačítkem. Dál je zde nastavení voltů a nastavení výstupního výkonu. Vrátíme se zpět do základní obrazovky a můžeme přejít do třetí položky. Takto potvrdíme. A nyní jsme v jakémsi vysvětlovníku, notepad jako záznamník, ale jsou zde vysvětleny pojmy, které nám dokáže tento mod zobrazovat. AMP, co už jsme viděli, není vložen atomizér, OCP, nízký odpor a tak dále a tak dále. Všechny položky, které zobrazuje displej, jsou zde popsány a vysvětleny. Tak, zpět. A je zde poslední položka. Tento otazníček, ve kterém jsou údaje o firmwareu, o modelu tohoto módu a www stránka, na které si můžete přečíst vícero informací. Takže to je to spodní menu. Dál mod umí, nebo je jej možno zamknout ještě jiným způsobem než přechodem přes tuto ikonu, ale současným stiskem tlačítka menu a tlačítka žhavení
přejdeme takto jednoduše do zámku a chceme-li mod odemknout, opět stiskneme tlačítko menu současně s tlačítkem žhavení a jsme zase klasicky v menu. Přepínání volty, waty, tedy současným stiskem menu a buď minus nebo plus. No a v případě, že chceme zobrazit námi nastavený obrázek nebo stažený přes microSD kartu do módu, tak současným stiskem ještě jednou tlačítka minus a tlačítka menu se dostaneme, takto sem dostaneme tento obrázek. Zde máme údaj o odporu atomizéru, časový údaj o délce potažení a signalizaci wapping, tedy žhavení, a počítadlo, respektive časový měřič nám již změřil i 1 sekundu potažení. Zpět se vrátíme opět stiskem tlačítka menu a tlačítka minus. No, takže to jsou asi základní možné funkce, které tento mod umí. No, asi ten nejzajímavější údaj je skutečně to, že lze v tomto módu nastavit až 100 W, za předpokladu teda, že máme odpovídající baterie, které dokážou dát tak vysoký výkon. Ještě by stálo za zmínku, že tento box mod disponuje závitem 510 samozřejmě s pohyblivým středovým kontaktem, takže lze cokoliv našroubovat až na doraz. Podle údajů výrobce by měl tento box mod pracovat s odporem od 0,1 do 4 ohmů. Samozřejmě je v tom ochrana proti podbití baterií, je v tom ochrana proti opačnému vložení polarity baterií, takže ty základy tady skutečně jsou, to je klasika. V případě, že nasadím atomizér s nižším odporem a nastavím si vyšší watáž, takže zde, když si dám třeba 40 W a mám zde odpor atomizéru 1,22 nebo tak nějak, nemám brýle, trošku to je blbějš vidět, tak při zažhavení se nám přestavil výstup na 24 W, což je hodnota spočítaná i vůči odporu tohoto atomizéru. Takže když půjdu níž a budu tady mít třeba 0,3, 0,5 W, tak samozřejmě mi bude stoupat i tento možný výkon. Když dám atomizér, který má ještě víc, který má těch, já nevím, 1,7 ohmu,
ano, 1,72 ohmu, tak mi to zároveň už rovnou nastavilo na 17 W, protože to je maximum, který tomuto odporu můžu s touto elektronikou dát. Takže jsem tomu vlastně teď i začoudil těma 17 W, který ve skutečnosti na takovéhle věci ani nepoužívám, stačí mi 12. Co se týče ergonomie, tak to tlačítko je umístěné tak nějak v pohodě, takže to ovládání se dá. No, holt je to zařízeníčko pro výkoňáky a nízkoodporové setupy, žhavící systémy, a to už je holt na každém z vás, kteří toto preferujete a kteří si v tom libujete, jak s tím naložíte. Mějte se pěkně a někdy u dalšího videa se budu opět těšit. Naschledanou.